Tramvaj představená v dnešním díle vám možná přijde povědomá. Podobá se těm, které dodnes jezdí v pražských ulicích. Ale některé prvky jsou o generaci starší. Tatra T2. Druhý typ vyvinutý společnosti Tatra podle americké koncepce PCC. Tyto vozy poprvé spatřily světlo světa v roce 1955, konkrétně začaly v počtu dvou prototypů brázdit kolem pražské tramvajové sítě. První prototyp byl po 9 letech předán do Olomouce, kde jezdil až do roku 85 a poté byl sešrotován. Druhý prototyp byl po roce provozu předělán na úzký rozchod a testován v Liberci jako první úzkorozchodná tramvaj typu T. Rok na to byl předán do Bratislavy, kde jezdil až do roku 1977. Poté ho odkoupil pražský dopravní podnik a předělal do původního stavu. A poté, v roce 2020, o něm natáčím video. Oproti svému předchůdci je T2 kulatější a delší. Vlastně víc podobná novějším vozům T3, od kterých by je laik těžko rozeznal. Pro starší verzi je typický tento knír, uprostřed kterého se nachází světlo. Dalším typickým znakem je jakoby zamračené čelo. Nachází se totiž výrazně před čelním sklem. Až do příchodu těchto vozů bylo v tramvajích typické sezení na podélných lavicích. T2 byly tedy první tramvaje s koženými sedačkami. Všimněte si také sběrače. Ten je tyčový, stejně jako mají trolejbusy. Na záději také můžeme vidět naviják s lanem, díky kterému se v případě spadnutí vracel zpět na trolej. T2 byly dodávány do všech českých měst tramvajovým provozem, tehdy ještě včetně Ústí nad Labem. Dále jezdily celkem v 5 ruských městech, nebo v Kyjevě, Bratislavě a Košicích. Jinak není T2 nějak zásadně rozdílná oproti zmíněným T3. Možná se tedy ptáte, proč vlastně ty nové T3 vznikly, když se tolik neliší. Velkou nevýhodou T2 totiž byla jejich váha kolem 18 tun. To působilo v několika městech problémy a proto se konstruktéři při vývoji T3 především snažili snížit hmotnost. A to se jim povedlo o necelé 2 tuny. A na závěr doufám, že jsem vás přesvědčil o tom, že toto není jen další T3. A možná i o tom, že T2 vlastně hezčí a zajímavější.